Dobrý den, máme zde další kapitolu z oblasti světla, tentokrát to bude laser. Tak, pan učitel tady má pro nás nachystanou takovou otázku, co všechno mají společné tady tato zařízení, kopírka, tiskárna, ukazovátko. Tak my zatím vydržíme a na konci hodiny věřím, že všichni budeme schopni odpovědět. Ještě než se dostaneme k laseru, tak tady si vysvětlíme dva takové základní jevy. Spontánní emise bude první z nich. Já zde mám atom. Ten atom se bude nacházet v nějakém základním energetickém stavu, to znamená, kde je stabilní. Tak pokud takovýto atom přijme energii, tak přejde do, vyšší do vyššího energetického stavu, my si to tady ukážeme, takže přijme foton energii a dostane se do vyššího energetického stavu, říkáme, že je excitovaný. Zde vydrží nějakou dobu a po určité době samovolně přejde zpět do toho základního energetického stavu a tu energii, kterou před chvílí přijal, vyzáří v podobě fotonu, což je kvantum energie. Samozřejmě tato záležitost se týká vlastně elektronů, jo? to znamená v obalu elektrony, ale my si to ukazujeme na celém atomu, to znamená, toto je bráno jako celý atom, jádro a obal. Tak, takže to by byla spontánní emise. To znamená, když dodáme energii atomu, dostane se do excitovaného stavu a při návratu zpět do toho základního stavu vyzáří kvantum energie foton. Tak, druhý pojem je stimulovaná emise. Stimulovaná emise je jev podobný, a sice opět se dostane nejprve do excitovaného stavu, to znamená dodáme energii, dostane se do excitovaného stavu, ale teď než stihne sejít zpět na tu původní energetickou hladinu, na tu základní, tak my ho budeme ostřelovat fotony, to znamená, dostane energii od nějakého fotonu a on vyzáří foton, ale teď pozor, ten foton bude mít stejnou rychlost, stejnou vlomou délku, to znamená, a bude se pohybovat stejným směrem. To znamená, pro nás důležitá věc, dostaneme v tomto okamžiku dva fotony pohybující se stejným směrem. Tak a tohoto se právě využívá v laserech. Tak pojďme si to ukázat. Co to je tedy laser? Takže laser je zdroj úzkého svazku světla, které je jednobarevné, říká se monochromatické. Pro nás teď na základní škole bude jednodušší si představit jednobarevné, to znamená, buď to je to světelný svazek. Modrý, zelený, červený. Nebo také může být v neviditelné oblasti. To znamená infračervené, neviditelné, jak je v dálkových ovladačích třeba. My si vše nyní ukážeme na jednom konkrétním typu laser, který je nejstarší. Jeho první, nebo první takový laser byl vytvořen už v roce 1960 a je to rubínový laser. Základem takového rubinového laseru je takováto rubinová tyčinka. Je to pevná látka, tak to nějak opravdu ta tyčinka vypadá, jak ji tady vidíte. Jo? Tak, kolem té tyčinky je výbojka, což je zdroj světla. Z jedné strany je zrcadlo připevněno té ty činky a z druhé strany tak je zrcadlo, ale polopropustné. Polopropustné zrcadlo má tu vlastnost, že ho můžeme jakoby otevřít a můžeme z něj udělat jakoby sklo. Jo? Tak a tudy přes to polopropustné zrcadlo nám vychází právě ten laserový paprsek. No a jak k tomu vzniku dojde, to si ukážeme teď na dalším snímku. Takže Toto je ta rubinová tyčinka, já jsem si ji zvětšil. Samozřejmě, zde jsou atomy. Jo? Je to pevná látka, to znamená, máme zde atomy. A máme zde teď tu výbojku, kterou jsme měli obmotanou kolem ní. Já ji tady ukážu v podobě, že ji mám tady nahoře. Toto je ta výbojka. Tady máme zleva zrcadlo a zprava máme polopropustné zrcadlo. Tak, já teď zapnu tu zářivku. Takže zářivka je zdrojem fotonů, které uvedou ty atomy do excitovaného stavu. To vidíte tady tím třepotáním se. Tak teď, aby nám tam ty fotony nezavazely, tak já je teď dám pryč, ale pořád oni vyletují a pořád nám ty atomy uvádí do excitovaného stavu. No a teď některý z těch atomů spontánní emisí přejde do toho základního tvaru. Když přejde do základního tvaru, vyzáří foton. Tak, ale ten foton on může vyzářit úplně libovolným směrem, kterýmkoliv. A to pro nás není vůbec zajímavé. My potřebujeme, aby vyzářil foton, který bude kolmo na ta zrcadlo. Takže tímhle směrem. Protože potom můžu otevřít to zrcadlo a všechny fotony pustit ven. Takže já potřebuji tímto směrem. Tak, to znamená, tady se to nepovedlo, ale po těch atomů je tam tak obrovské množství, že u některého to nastane. Takže já si vyberu teď tady tento atom. Jo. On zase spontánní emisí přejde do základního stavu a vyzáří foton. Ten foton teď se bude pohybovat tímto směrem, narazí do tohoto excitovaného atomu a srazí ho na nižší hladinu, ale současně ten atom vyzáří další foton taktéž tím směrem. Ty oba dva fotony se tady odrazí od toho zrcadla a poletí zpět, no, ale mezi tím už tento atom bude zase excitovaný, takže zase bude sražen dolů a vyrází se z něj foton, stejně tak z toho a tak dále. Takže teď se podívejte, to je ten spontánní emis a toto už je všechno stimulovaná emis. víte, a znovu stimulovaná, a znovu stimulovaná. A teď se otevřelo zrcadlo a vyletěly ty fotony ven. Ještě jednou to ukáží. Takže tady spontánní emisí se vyzáří jeden foton, který bude v tomto případě kolmo na ta zrcadla a ten foton teď už bude srážet tady z těch ty excitované atomy na základní hladinu a tím z nich vyrážet fotony rovnoběžně s ním. Takže teď si být, Spontánní, stimulovaná, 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 stimulovaná otevření zrcadla letí ven. A to se odehrává v rámci celého toho vzorku, takže mě tady za chvilinku bude během okamžiku e, rezonovat obrovské množství fotonů. A já pak jenom otevřu zrcadlo. Ukážu to ještě tady, otevřu zrcadlo a ty fotony vypustím ven a dostanu jakýsi puls, který trvá jednu milisekundu. No a když jsou dostatečně rychle za sebou ty pulzy, tak nám vytvoří takovýto svazek, který je pak už ten laserový svazek, má jednu barvu, protože je tam jedna frekvence. No a je to takzvaný ten monochromatický laserový paprsek. Tak, kde se všude můžeme setkat s lasery? No, tak určitě jste někdy slyšeli, že v oblasti lékařství se operuje, třeba oči se operují pomocí laserů. Stejně tak i ve veterinární praxi jsou různé čištění zubů i psů, ale také to funguje i tady ty laserové v dermatologii, to znamená na kůži nějaké zákroky a tak Dále se určitě setkáme ve strojírenství, kde můžeme pomocí laserů vyřezávat. No, takže můžeme řezat laserem, můžeme něco jenom um, řezat, vyřezávat do, do materiálu a tak dále. Můžeme se setkat s lasery i v, v, v zábavě, to znamená různé show laserové. E, třeba Eiffelova věž vysílá večer laserový paprsek do kolem celé Paříže. No. Tak... E, Laser nalezneme i v čtečce čarových kódů, najdeme ho také v různých kopírkách, laserových tiskárnách, ať už černobílých nebo barevných, v různých měřácích, to znamená třeba měřáky vzdálenosti, používají to třeba architekti nebo používají to dnes i realitní makléři, kteří, když prodáváte byt, přijdou do té místnosti, tady tu krabičku umístí do prostřed té místnosti a ona díky laserovému paprsku vám změří rozměry, všechny změří vám také podlahovou plochu a objem té místnosti a tak dále. No a také třeba laserové ukazovátko, které se používá třeba ve škole. Můžeme zhrnout, takže laser je zdroj úzkého svazku Světla, které je jednobarevné, monochromatické, může být ve viditelné nebo neviditelné oblasti. A laser může být buďto z pevné látky, to máme my zde, to je ten rubínový laser, ale může být také polovodičový z polovodiče, když tak se podívejte na video o polovodičích, ale může být také plynový, kapalinový, plazmový nebo taky elektronový. Záleží, jaká bude tady ta látka která nám bude vlastně vytvářet ty pulzy fotonů. Užití v lékařství, ve strojedenství, v zábavě, třeba jsem zmíním laser game, možná jste někdy byli v takové tmavé místnosti, střílíte tam po sobě laserovými paprsky. Blu-ray -me, Blu mechaniky, DVD mechaniky, tiskárny, kopírky. Tady máte ukázku teda rubínového laseru, základem je ten rubínový váleček, kolem něj je zářivka, zrcadlo, polopropustné zrcadlo. Princip je takový, že pomocí výbojky způsobíme excitované stavy atomu toho rubínového válečku a pak stačí, když některý z nich přejde do toho základního stavu pomocí spontánní emise, vyzáří foton a pokud ho vyzáří ve směru kolmem na ta zrcadla, tak ten foton potom interaguje s dalšími atomy, vytváří se další a další fotony, které neustále se pohybují, odráží od těch zrcadel sem a tam a v určitém okamžiku se to polopropustné zrcadlo otevře a ten svazek vylítne ven, což je pro nás to jedno kvantum toho té energie. A ta kvanta jdou rychle za sebou, jedno za druhým a my to vidíme by v podobě toho paprsku. Takže my už teď můžeme na závěr odpovědět panu učiteli, my už víme, co mají všechno společné tato zařízení. Všechna mají v sobě laser. Tak, no a to by bylo asi k laseru vše. Takže já se s vámi rozloučím, nezapomeňte, další videa naleznete tady na tomto odkaze, anebo si dejte přímo odebírat můj kanál a už vám žádné z těch videí neuteče. Mějte se pěkně a u dalšího videa se budu těšit zase na shledanou.